Dámy a pánové, zdravím vás u speciální 10. epizody naší Let's Play série na hru GTA 5. Vzhledem k tomu, že má díky vám GTAčko skvělou sledovanost a ještě navíc jsem včera promrdal jeden díl, tak jsem se rozhodl, že nejlepší poděkování bude pořádná porce Trevora. Díky teda moc, vy zasraný hovada, a pustíme se do toho. Momentálně se nacházíme někde v pustině na Vidlákově, protože tady nic jiného víceméně nemáme, a rozhodl jsem se, že tady hodíme vedlejší misi. Jelikož by mě zajímalo, jaký bude mít asi tak Trevor vedlejší mise. Jestli při ní zařve spousta lidí, tak to bude přesně dle mýho očekávání. Mám připravenou svoji karabinu, krásně vylepšenou a přebarvenou na růžovo, protože upřímně ve first personu to teď vypadá docela dobře, takže dnešní epizodu, jelikož by měla trvat aspoň 3/4 hodky, protože si vás si tak trošku, chci si vás tak trošku zhýčkat a všechno, tak tady toho stihneme opravdu teda, řekl bych, aspoň slušný počet, stihneme něco málo, tak budu moc i aspoň přehazovat mezi třetí osobou a první osobou, takže si trošku asi okucháme. Even in this world full of scum and detritus, it's only right that we all bear our share. Ain't that the truth? Take this poor wretch, on the run, desperate, alone, about to learn the true meaning of suffering, all for a few $1,000. Think you can find him for me? Every man has his talents, Maud, and the rigorous administration of justice is one of mine. That's why I love you, Trevor. I'll send you his file. Tohle bude krása, tohle bude krása, tak jo. Měli bychom teďko, my budeme dělat lovce odměn. Paráda. Trevor je jakožto zodpovědný, racionálně uvažující člověk a člověk, který respektuje zákon, nejlepší na vykonávání tadyhle z těch způsobů. Takže bychom teďko měli obdržet, říkala, že nám pošle jeho složku, OK. Tak, moment, bail bond missions are now available. Jo, OK, takže vždycky dostaneme e-mail, ve kterým máme potom nějaký ty informace ohledně toho, koho máme sejmout a takhle. Nebo teda takhle, já nevím, jestli ho máme sejmout, nebo jestli ho máme přivízt živýho, to je kurva celkem jedno. Nezájem, no jistě paráda, ano, cool, ale kde je ten zasranej e-mail, ve kterým mám ty informace na toho zmrda? Já chci zjistit, jakože tak trošku ulovit rovnou. Píči, moment, nešlo by... Počkej, my bychom mohli jí rovnou zavolat, což takhle, takže jo. A jestli nám dá teda nový případ, který bychom rovnou mohli vyřešit. Teda. OK. This is Maud of Grape Seed. Please leave a message if you have any information relating to the whereabouts of unaccounted for delinquents. Kurva pes! Dobře, tak jo, tak to vypadá, že asi si budeme muset na tu práci chvilku počkat, protože to tady teda nevypadá. Job list, žádný práce, texty, žádný e-maily jsem si přečet, ale ani jeden z nich není přímo vodní, takže na to sereme a asi pravděpodobně teda chvilku počkáme. A místo toho se podíváme, ještě tady máme tedy vedlejší, další vedlejšák, tak se mrkneme, o čem je tady dnes ten, protože potřebujeme nejdřív vědět, jak tu tady za Trevora chodí, že jo, tady v zemi, spálený sluncem a whisky. A potom samozřejmě se vydáme na nějaký to zabíjení. Třeba uvidíme, ona se zatím umoudří a pošle mi tu zasranou složku, abych já konečně mohl jít hledat hlavy. Akorát, že doufám, že ho vážně můžu dovít zpátky v pytli na mrtvoli, jelikož do prdele, jinak to asi nepůjde. Tak, dobrý, toto Trevorova kára docela jede na to, že to vypadá jako jakýsi skurvený křáp, tak jako když to trošku osolíte, tak to ze sebe něco málo vymáčkne, ne, že ne? Zdravíčko, chlapci. Tak, co to bude tady, ty vole, budeme schánět nějaký chlást, nebo tak něco? You're gonna meet a bitch, that's where you're gonna meet one, you know what I'm saying? Hey. Give me a sip of that. What? Come on, my throat's dry as a motherfucker. Why? Is your mother dry when you... What the fuck is that, huh? Nothing. Well, it didn't sound like nothing.
all right? It didn't seem like nothing. I don't think that it was nothing. I didn't mean nothing by it, old man. Old man? Old man! Fuck you, you creepy old motherfucker. That's right. I said it. Creepy. Old! Motherfucker! No! Jesus! Huh? No, come on. What? Sorry, now, where sorry. Were we on, exactly, up, huh? Get up. Ah. I'm sorry, man. We're Help! Sorry. Help! There's a guy with a gun! Oh, Rampage! Musíme zneutralizovat 25 z těch zasraných redneků, skurvených vidlářských mrdek. Tak to má vypadat. Tak to má kurva vypadat. Oh je, když se Trevor nasere, tak to začíná být opravdu do prdele drsný. No tohle to je super. Tyhle ty mise se mi opravdu budou líbit. Já jsem čekal, že tady bude nějaký vedlejšák, během kterého zařve spousta lidí. A vypadá to, že za Trevora se mi to všechno jenom krásně vyplní. Tohle to je nádhera. Jako jo, jasně, máme vždycky jenom weapon of choice, takže si nemůžeme vybrat žádný jinačí, kromě nějakých granátů a podobně. To tady je ale fakt docela hodně, abych nechtěl chcípnout. Hoši, kroťte to do píči, abych se měl krejt. Kurva! Ale no tak. Tak moment, dáme to ještě jednou, máme spoustu času, já tady potřebuju trošičku trénovat. Ono jenom sejmout 25 sedláků není úplně tak jednoduchý, že jo, protože sice tady, oni tady furt najíždějí, já bych se měl nějak krejt, ale kurva, to pak nebude vůbec Rampage. Ono to půjde, já se jenom pustím do svého headshotovacího módu a hnedka tady budou lítat hlavy. Se schovám tady za barák aspoň nebo něco, oni sice chodí úplně kurva fix odkudkoliv chtěj, ale... Tak, padej dolů zmrde. Dobrý. Já bych mohl jít na tu střechu, tam to vypadá docela sympaticky. Navíčko kokovde. Dobrý, rage máme. Jo, my na to máme dokonce jenom ještě i omezený čas, jasně že jo. Protože jinak by to nebyl správný Rampage. Insult me in my hometown. A tohle bude bomba, tohle bude bomba doslova. To by šlo, to by rozhodně šlo. Tak, zmrdí, ještě poslední 4 a máme vystaráno. Teda 4, ještě posledních 6 a máme vystaráno. Jo, tohle je přesně ono, Trevore, ty se snažíš být hodnej soused a tohle je to, co dostaneš. Lidi jsou hod, kurvy, co k tomu můžu říct? Tady nedokážu pochopit Trevorovu citlivou povahu ohledně jeho původu, ohledně jeho slušného vychování a všeho. No, vypadá to, že už jsme skoro doma. Vypadá to, že už, počkej, kolik jich do píči máme zabít? Já myslím, že jich máme zabít 25. Ale tohle to nevypadá jako 25, tohle to vypadá jako, že furt lezou další. No, ono to je jedno, když jich zkosím trošičku víc, že ne? Ono to bude spíš lepší, aspoň uděláme důkladnější úkryt. Teda, chci říct, úklid. To prdele, mě se dneska plete jazyk. Pravděpodobně bych se měl asi... Pravděpodobně bych se měl asi napít na natáčení těle z těch epizod, když hrajeme za Trevora, tak bych si měl vždycky trošku loknout, aby mi to trošku rozvázalo jazyk a mohl bych tady mlít ty samý sračky, který on tady vždycky rozjíždí. Měl bychom to aspoň pěkně udělaný. Yeah! Jo, tak jo, to by šlo. Kolik jich tady je? 45, kdybychom jich zabili. Oh, pěkný. OK, ale sereme na to jinak. Jo, tyhle mise jsou pěkný, mírumilovný a všechno. O, co pak to tu máme? Ale, slippery motherfucker. Moment. Tak, co pak to tu máme? A tenhle ten konkrétní zmrt je někde v quarry a jo. Vypadá nějak takhle. Ralph Ostrovský a naposledy byl viděn zde. OK. Možná bychom se tam mohli jít podívat. Moment, kde to přesně je na mapě. Já to kurva nepoznám. Do prdele, ono to není označený, takže já bych tam musel zajet. Tohle s tom se asi, to nevím, jestli najdu tady do toho zmrda. To asi pravděpodobně bych s tím nepočítal ve vašem případě, protože moje demence bude dostatečně velká na to. Já ho asi nenajdu, kurňa. Protože já nevím, kde přesně ho mám hledat. Jako jo, mám vyfocený ten satelitní snímek, to je všechno moc pěkný a podobně. Tady jsme udělali menší bydláckou genocidu. Akorát, že já fakt nevím. Já nevím, kde to přesně má být. To vypadá jak nějaký důl, ale kde to tady má být, já se v té mapě GTAčka furt ještě pořádně nevyznám, takže... Sorry, vypadá to, že tyhle kontrakty na lovení hlav asi budeme muset odložit. Já se když tak potom podívám na YouTube, jak to funguje a takhle, že bychom si to potom mohli krásně vytipovat a najít toho malého slizkýho mrdáka.
Ale nejdřív si chci skočit, jak jsme na tom s penězma. No vlastně máme přes 100 000, takže máme solidní základ. Já si totiž chci si koupit náboje do toho, do mikra, kvůli tomu, že nemám teďko nic pořádného. Karabina, kterou mám, tak s tou jsem naprosto spokojený, to je jasný. Ale já potřebuji munici do mikra, abych mohl střílet z auta. Jelikož to tady asi bude docela častý problém, tak. Zdravíčko pane, zdravíčko, já tady budu potřebovat něco velice specifického, jistě sniperku a takhle to mám radši zamknutý. To má Trevor radši ty vole doživotní zákaz, tak já chci hlavně tu munici. Dobrý, to bude stačit a ještě rozšířený zásobník a to bude asi všechno, co teďko na to potřebuju. OK. A neprůstřelný vesty, jak jsme na tom s ním, a to bychom asi mohli koupit nějakou trošičku. Takhle, dobrý. Jo, jasně. Body armor se vždycky hodí, protože kurva fix, tady to vypadá, že za Trevora. To nebude tak, že bychom se kryli nebo podobně, tady pustíme vždycky ten jeho rage a prostě jednoduše to necháme plynout, necháme výbuchy, Michael Bay style. A půjdeme si pustit další hlavní misi. Jelikož teda toho zmrda, na kterého mám tu složku, pochybuju, že ho najdu, takže... Ježiš, co to tady zase je? Rone? A je to tady, kurva, a je to tady. Co to zase bude, ty vole? Počkej, koho to tam máš? Jo, dobrý, okej, okay, já už myslím, že máš bouchačku. What's going on, Ron? They were here for you. Here for you. Who was here? Them bikers. After you killed Johnny K. And they damage my stuff, huh? They smash up my home, damage my soul. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic midlife crisis, hog riding, shaven headed, fruity leather, chapped wearing fucking assholes. They're assholes, Trevor, they are. They're chapped wearing assholes. Wait, you little shit. Whoa. Hey, Michael fucking Townley, right? Bitch wife, two kids, 45, find him. Los Santos is a big place, Trevor, there's lots of people. You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin! Am I being clear now? Yes, Trevor. Thank you, Wayne. Now smile. Yeah, uh-huh. Right? That's better. Run along. Now, Ron, shall we go? I cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek, huh? The fucking cheek of it. No, vypadá to, že jsem udělal... ammunition. You're meeting me at the Lost MC's airfield. Oh, počkej, moment, my nejdřív ještě půjdeme, ale já mám munici, já jsem si dokupoval, nebo potřebujeme něco, my budeme potřebovat něco specifického, že jo, Trevore? My budeme potřebovat něco hodně speciálního pro naši výbušnou povahu, ono taky, když... Už předtím jsme měli granátomet, takže... Yeah. I'm not buying anything. I need a sniper rifle with a high power scope. They say they support local business. Well, we're about to find out if that's true. Jo, odstřelovačka. O, tu jsem ještě nehrál v GTA 5, takže to bude zajímavá nová zkušenost, kterou vyzkoušíme na pár zasraných bezmozkových motorkářích, který zmrdali Trevorův. TP Industries, ammunition. Good, that's the rifle I need. Ooh, tak jo. Koupíme za to z... And a suppressor. Jo, budeme potřebovat tlumič, ten tam už koukám máme, já ještě dokoupím trošku munice. Máme tam tlumič, ano. A ještě zlepšený, ještě budeme zlepšovat potřebovat vylepšený zaměřovač. Tak jo, potřebujeme to ještě trošku, ono to taky funguje v růžový, well fuck yeah. Tak jo, to by šlo, takže máme teď kompletně namaxovanou sniperku, tlumiš, obrovský scope, tyhle ty mrtky nebudu absolutně vědět, odkud je sniper, ukáž, já to chci vidět. To musíme vyzkoušet. To je krása. Tak jo. Zajedeme za Ronem přímo na letiště a uvidíme, kde jsou ty zmrdi. Jaký je vlastně Trevorův plán? On sice může vypadat jakožto zmrd, který... Ryan, I got the gun. Meet me at the water tower just north of the airfield. Roger that, Trevor. But you gotta look out, cause there's bikers all over this airstrip. Of course there are! Two planes!
planes are touching down at the field on a weapons run. We're gonna wait till the right time and appropriate them. Up here, I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers. Hardware's not here yet. I'm coming up. Střelovačská mise. Tak já jdu asi až úplně nahoru, že jo, abych měl ten nejlepší možný výhled. A ty mi tady budeš dělat. Should give you the time to plan a route to the gas tank you're rigging up to blow. The time is right. Go on, my son. Tak, noční ostřelovačka. Remember that I'm watching you through the scope of a high-powered rifle. Right, Trevor. Right, right. Got it. Now relax. Okay, tohle to by mohlo být. ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you. Can you see me, Trevor? Yep. You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something. That's me. That's me. Don't shoot. Well, get a move on. I'm moving. Just keep me covered, okay? Tak jo. Ono to možná tak nevypadá, ale Trevor má vždycky plán. To, že se potom ten plán zvrtne na zabíjení děvky, rozmrdávání hlavu ve dřezu a mozky na botě, to už je potom jinačí věc, ale ze začátku to vždycky má nějaký plán. Moment, kdeže? Kurva, já ho nevidím. Pod těma... No kurva, já vím, ale já ho nevidím, do hajzlu. Kde to do piče je? Aaaaaah! Tak, moment. Shit! I hear an engine! They're gonna see that guy you shot! Shoot out the lights on the tower above him! Ah, dohaj. Mám se rozstřelit ty světla, aby to, aby neviděli tu mrtvolku. You got him! Now don't shoot the guy in the van until he stops and gets out. Okay. Musíme počkat, až ten přijede a až vyleze, pak ho teprve můžu zastřelit. Tohle je opravdu plánovaný biznis, tak ten ho tam tuto video uvidí, protože tam nemá světla. Tak dělej ty zmrde. OK. Musíme počkat. Drž kurva hubu. Oh. And they all came tumbling down. Oh no! Bottom of the tower. Another guy's on his way. Clean shot, Trev. Another guy's coming out of the tower. Must be looking for the one you shot. So long, sailor. Get your sights back on me, Trev. I'm scared. I got you in my sights, so get a move on and plant that bomb on the gas tank. I can't. There's someone coming out of that building. I can hear him at that far door. Do prdele, já nikoho nevidím zatím. A tamhle, no jo, už ho vidím, mám ho trefit. Ne. Jo. Good kill, Trevor. To by šlo, to by rozhodně šlo. Tyjo, kurva, já jsem s ostřelovačkou fakt dobrý. Tak, jak to vypadá, mamrde, ty vole, dej tam už tu nálož. Jistě. Ne, nedostane tě. Always hated that chopper. Just fucking drive, you're bikers. It's looking for us, T. We ain't gonna get them guns when they got tactical superiority. If I hit the chopper, everyone's gonna know we're here. Try and hit the pilot when he's settled. They might think he crashed. Might they? They might. Bomba, bomba, my trefíme pilota a oni si budou myslet, že... No dobře. Ohohohohoho.
O bože, to je banda kreténů, tak moment, musíme tam dojet. Teďko, jakmile jsme trefili pilota, tak už je to trošičku problém, řekněme. Jo, všimnul jsem si, že najednou zjistili, moment, a kurva, počkej, Trevore, takhle zase do píči to nebudeme řešit, jo. Jedna věc je tam naběhnout s tou svojí abilitou, druhá věc je naběhnout na bandu zasraných ozbrojených smrdů jenom pěsma, ty koňo mrde. Tak počkej, já jsem říkal, že zkusíme trošku toho first personu. Tohle to zní jako luxusní příležitost přesně na to. Call of Duty style. Dobrý, to by šlo. OK. Pardon, že jsem to teďko nekomentoval, musel jsem se soustředit na to, abych to brutálně neposral. Neříkej mi, že to budu pilotovat já na tohle to absolutně nejsem stavěný. Počkej do prdele, děláš si kozy, že já tady budu na křídle. A budu ještě střílet ty skurvený zmrdy. O, jak já tyhle s tými se miluju. Kurva, to je taková kokotina, že z toho absolutně seru. Tak dělej. No tak, zmrde, ještě tady někde je jedna píča, nebo ne? Ne? Počkej, už to můžu... Ne! Ty vole, Roné, kurva, ne, že bych chtěl úplně tak nějak jako na tebe spěchat nebo něco, ale já jsem tady na posraném křídle a bylo by dobrý, kdybych se z něj dostal, protože ty mamrdí tady po mně střílejí docela jako vážně celkem... A, ty jsi kokot. Tohle je nejlepší umístění na chlápka s kalašníkovem, jaký tady vůbec můžeme mít. Ty vole. O ne, já budu mít své vlastní letadlo, do prdele, tohle bude velký problém, ale... Počkej, moment, proč tady mám mamrda? Tak, kurva. Tohle je blbý, Moment. Hele, pane biker, já si nejsem úplně jistý, jestli je... Tak jo, zkusíme to zvednout. No tak, pojď, tohle to musíme zvládnout. Yes! Výborně. Tak. Já vím, teď koho budeme muset trošku setřást, nechceš jít dolů, mamrde? If you'd read our latest shareholder report, Ron, you'd know TP Enterprises has been exploring a takeover of some lost MC business in the armaments and narcotics sectors for some time. Aha. To je paráda, doufám, že s tím nebudu muset přistávat, protože... Kurva, to nebude hezký. To nebude ani trošku hezký. Nicméně, zatím se držím ve vzduchu a koukám, že Trevor má větší lítací skill než Franklin a Michael. Right, of course. But Johnny K and the figurine? Recent events, my impending departure included, have only expedited things. Trevor Phillips Enterprises is a far superior organization to the Lost Leather Club. Well, we hope we improve revenue streams, cut overheads, and maximize profit, all that. I wouldn't expect anything less. For one thing, we won't be paying a bunch of idiots to stand around in cowhide sniffing engine fumes. It's important work you're doing out here. God knows, we need a sharp mind running things. I am blessed to be a part of it. Jo, výborně, minimálně aspoň umíš líp lítat než já, protože já jsem rád, že to tady kurva udržím aspoň na nějaký snesitelný pozici, abych to nikam nenarval. Jakože to je občas pěkně těsný. Kamže s tím přesně máme letět? Moment, my to budeme normálně vyhazovat? To je dobře, to by bylo asi celkem dobrý, jestli nebudeme muset přistávat, tak by to bylo naprosto ideální.
Jo, musíme letět nízko, aby jsme se neobjevili na jejich radaru. OK. Jasně, musíme letět hezky pod radarem. OK. Protože protože samozřejmě vojenská základna to není úplně nejlepší. A tak on letí docela vysoko, kurva, tak to asi nebude takový problém. Tak, v pohodě. Pěkný. Tak, teď to už musíme jenom tady to cargo musíme vyhodit blízko. Tak, takhle. Máme to? Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in cheesecloth. Ne, my s ním budeme závodit. Hele, já nechci závodit v tom, kdo tam bude dřív. Jediný, v čem já chci závodit, je to. Enterprises are raising guidance, and the Lost MC are posting unexpectedly soft projections for the coming quarter. They're getting everything that's coming to them. A vast criminal conspiracy like the Lost MC shouldn't let a goon like Johnny K represent them. He was a man past his prime. I heard he used to be serious. Few hard stamps to the head knocked the seriousness right out of him. Sure did. But before that, I mean, back in Alderney. Man was weak for Crystal, weak for Ashley, man was weak. Shouldn't have spoken to me like that. He shouldn't have. He was a fool. And you corrected him. He'll not do that again. Double. You're okay over there? Stay low over those wetlands, boss. Don't know man yet. Going to Mexico? Mexico, yeah. Guy in the boat is Oscar Guzman. He's in with the cartels. If there's a market, this could be a way to expand the business. Like I hadn't thought of that. We might be able to buy into Oscar's thing, but leave that to me, Ron. I'm sorry to ask this, but does your contact pay well for this kind of shipment? Because I've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs. Oh, he pays. Better than any in this sorry country. That's good to hear, man. We'll talk about the exact split when we're grounded, okay? All right, T. Ty vole. Zatím vedu, zatím v tomhle tom závodu vedu, což je dobrá věc, jenže já nemám strach z té samotné rychlosti, nebo z toho, že bych tam nebyl první. Já mám strach z jedné jediné věci. Je přímo přede mnou. Jo, díky. Díky Rockstare za tu radu, že se mám Airkem přiblížit na tu přistávací zónu tak, abych neviděl, jak tam kurva směřuju. Úplně ideální, fakt do píči. Ano, jasně, grafika je naprosto nádherná, krásný přelet je to tady, ale stejně to tady střihnu, pravděpodobně, nebo ne? Vlastně tady ještě je něco, co jsem chtěl s tím letadlem udělat předtím, než přistaneme. To funguje pěkně. To funguje mnohem líp, než bych čekal. Já už jsem čekal, že se takhle rozsekám, ale ty kráso. Za chvíli se mi z toho začne točit hlava, ale jdeme na to ještě jednou. Hele, poletíme vzhůru nohama. Klasika. Počkej. Ne. Dobrý. Tak jo, tohle z toho teď vám nesmíme posrat. Musíme hezky zpomalit. Tak. Jo, na Gčko je landing gear. OK. Hezky zpomalíme, máme spoustu času. Tak, pomalu. Ano, jo. You're the better man, as if there was any doubt. To mě poser. Tak to jo. Tohle to bylo hodně kurva těsný, ale zvládli jsme to. Počkej moment, co se... OK, myslím, že už zvládám tu rychlost, ono se to musí hezky zpomalit, proč to teďko nespomaluje, do píči, proč to nespomaluje, tak jako to zpomalovalo předtím, moment, vteřinku, já udělám ještě jednu otočku okolo a snad to tam trefím, protože teď už mi to docela išlo, teďko jsem to trénoval, wow, dobrý, tak, jistě Roné, ty jdi do prdele, ty mě teďko pravděpodobně předběhneš, ale vyser si, že mě to nezajímá. Mě jde hlavně o to, abych tady bezpečně přežil. Tak, koňomrde, ukaž mi luxusní přistání. Tak jo, teďko to dám. Teďko je to moje, teďko je to celý jenom moje. Tak dělej, zpomal to.
Kurva, kurva! Teď už je to moje. Teď už je to moje. Už vím jak na to. Už to půjde. Už to půjde. Musíme hezky zpomalit. Musíme hezky zpomalit tak, aby jsme... Bez vrtulí? Není, to není zrovna dobrý nápad, to tam nedolítneme. Počkej, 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 musíme... Musíme tady nad tímhle s tím sloupem. Tady nad tímhle s tím sloupem, který teďko přelítnem. Tak pustíme motory do sraček. Moment, vypnout motory. A teď už to jenom doplachtíme. Teď už to jenom doplachtíme. Tak. Ano, výborně, podvozek, podvozek! Dobrý, dobrý, jsme tam, jsme tam, jsme tam! No, trošku jsme to minuli, ale... Tak. OK, paráda. To je na píču. Teď tam musíme ještě, ale nejsme poškozený zatím, možná, že bychom tam ještě mohli dojet, kdo ví. Když si ještě pohneme, tak se tam třeba i dostaneme. Nebo taky ne, koukám. No, já tohle to nesnáším. Jak já tohle to kurva nesnáším? O moment, pozor, pozor, ještě pořád jsem ve hře, ještě pořád jsem ve hře. Ty vole, my tam asi dojedeme. Jo, jistě, stejně chcípneš. Moment, moment, já se tam možná fakt dostanu. Já se tam možná fakt dostanu. Tak, přímo do hangáru, jo, očkej, my musíme, ne, kurva, kurva, dobrý. Tak, a zajedeme, tady takhle na zemi už je to jednodušší. My jenom zajedeme... Přesně semhle. Yes! Úspěšný přistání. Jako Indiana Jones. I think that was adequate restitution for my impotent rage statue. That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might. Yeah, I mean, I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now, because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns! Trevor Phillips Industries! Technical expertise, managerial innovations, unstoppable! Oh, that's right! Now go! I need to meditate. Or masturbate. Or both. Jo, můžeme si koupit pozemky skrze San Andreas, OK. Oh, moment, tohle to je docela důležitý, protože když koupíte nějaký pozemek, tak vám potom vydělává. Jasně, tady můžeme schraňovat vehikly, garážek, garáž už jednu mám za Franklina. Ale nejdůležitější pro mě budou ty pozemky, které můžou sami na sebe vydělávat. Jo, jasně, každý týden. A ještě k tomu můžeme plnit management mise, aby... No, jistě, samozřejmě. Tady trávovej biznis. Lékařská marihuana, tak samozřejmě na předpis. Tak tu můžeme koupit jenom za Franklina a podobně. Jo, jasně, když koupíme tadyhle ten hangár, tak pak můžeme dělat letecký mise pro Oscara. Nasrat! Ale jo, ok, ok. Tak, to bychom měli 62 tisíc, pěkný, to je docela... Slušný, tak, headshoty jsme nedali tolik, nervous twitch, to nevím. A jo, to je, když podlítáváme pod mostem, to je pěkně brutální, ale jo. OK, tak jo, to by bylo, tačkej, když tohle to koupím, tak z toho nemám žádný týdenní příjem, nebo jo, ale jo, mám, koukám na to. Jo, ale akorát, že to je za to, když dělám pak ty shipmenty. O, tohle je pěkný auto, úplně jak ze šílenýho Maxe, děkuju, si samozřejmě vezmu. A jedem. Bugínka hezky, offroad. Tak, ano, jistě. Dostal jsem už peníze, to je cool. Takže teďko máme Lost Sandy Shores Airfield a máme tam storage a podobné věci. OK, dobrý, takže teďko bychom mohli začít... Moment, můžu se už přepnout na... Ne, ještě furt nejsou dostupný. Ani Franklin, ani Michael, ještě furt se držej pod radarem po té prácičce, kterou udělali, takže my tady budeme pokračovat. Tady máme letiště, tady máme, oh, ježišmarja, helipad, tak to radši necháme bejt. A máme tady vedlejšák, to doufám, že to zase bude nějaký brutální rozstřelení, spoustu zmrdů. O, kurva! Ups, to jsem nechtěl, pardon. To dělá ta bugina, má to prostě horskou sílu a já s tím nemůžu nic udělat, tohle to je koňská čuněčina. Tak jo, za chvíli tam dojedem, protože tahle ta kráska určitě umí vytunit pořádný výkon.
a pustíme si nějakou další misi, ve který pravděpodobně rozstřílíme zase spoustu zasraných zmrdů. Teda aspoň doufám. Jinak teda začneme asi skupovat pozemky, protože za Michaela a za Franklina, Michael má hodně peněz teďko a za vlastně Franklin má 500 000, že jo, protože to jsem dostal jakožto předobjednávku i bonus a ještě 1 000 000 do online GTA, ale tak to využívám na streamy. Takže tak, akorát, že potom natočím i nějaký části z online na YouTube, jak už jsem říkal, potom třeba až dohraju základní kampaň, tak si dáme nějaký ty online epizodky, ale momentálně je kampaň vše, na čem záleží. Takže za Michaela bych mohl koupit, Michael dostal největší podíl z toho prvního heistu, takže za toho bych mohl koupit nějaký pozemek a za Franklina ostatně taky, protože ten má za prvý 500 000 do začátku a ještě k tomu dostal právě podíl i z toho prvního heistu, takže kurva fix, my jsme bohatý. Zaplatili jsme tomu skurvenému drogovému lordovi 2,5 milionu za Michaela a jinak jsme úplně v pohodě. Tak, jasně, můžeme si dokoupit ostřelovačku, ale myslím, že to nevím. Co to zase kurva je za misi? Budeme se střelat ptáky, lovecký mise. Hey, bud, what you do? Nothing. What you up to, Cletus? Hunting. Hunting what? Retirees? Nah, just stuff. Windows, antenna, tires, vermin. Ah, so that was you. Tis the season for it. I don't give a shit about no season. Oh, good, huh? Don't let the regulations get you down. That's what I'm saying. Hey, you want to come hunting with me? It'd be real neighborly of you. Hell, why not? All right then, up here with you. Moment, jdeme na lov teda, jdeme na lov a... Let's pray some hell, neighbor. Okay. Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. You're gonna love this. Okay, you see them three big satellite dishes? A decent shot and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half already did. Screw them. Takže budeme se střelovat satelitní, jo, jasně, jasně, aby jsme jim tak trošku skurvili příjem. To mě poser, sousedí se z tohohle úplně můžou jít klidně vykouřit, protože... No more reality TV for you, Mrs. Gilbert. Okay, one more for the road. Jo. Boom! Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies? Ooh, you're a classy date, Cletus. No denying that. Now drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea. No, paráda, tak jo, děláme tady. Takže tohle je Trevor Phillips a jeho rozmrdávání sousedského vybavení a klidu. Tak dělej, pojď ty mamrde. Tohle je místo, je tady místo pro dva? Jo, mělo by být. Tak dělej. We're gonna try our luck on something less stationary. Ooh, liberals? Nothing as slippery as that. You'll see. Ain't she a beauty? Drives like a dream. You've got way too much time on your hands. Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money and wild organic meat these days, you wouldn't believe. Them hipsters will give you their parents' last dime for it. It's gotten so I can't even keep up with the demand no more. All this... Hey, watch it! This is a $4,000 vehicle! Ay, prosím tě, přestaň být malá kunda. Tak, a co přesně tady budeme ostřelovat? Oh, you'd be surprised. Well, let's see what you got then. Ain't you gonna shoot anything, Cletus? Nah, I do this all the time, and I wanna see how you deal with a moving target. Uh-huh. Pohybující se cíl, říkáš? To budu střílet po tobě, Clentusy? Protože klidně můžu. Mám jít za ním, nebo... Huh? Asi jo, no, tak dobře, OK, jak jdeme za ním, kurva, co potřebuješ, frajere? No jistě, že jo, my budeme střílet tady s týma mrdy, tak musíme trefit ale pneumatiku. Tak jo, kde pak nám jede, Ještě jednu? OK. Tamhle máme vhodného adepta. Kurva. Moment. That was some damn fine shooting, Trevor. Right, let's change it up. Come on, follow me.
Dobře, tak jo. Vystřelovačský mise sice nemusíme nutně nikoho zabít, ale i tak je to celkem prdel. Navíc z té nádherné grafice, aspoň se tady seznámíme s prostředím a s tady celkově kulturou zasraných sedláků, který tady střílej po lidech a po věcech. Proč ne? Proč kurva ne? Don't get much better than this, does it? The two most popular guys in town. Am I glad I ran into you? Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own. Whatever cranks your tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda? Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs? Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumors. Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Reckon it would be real neighborly of us to get rid of a couple. And we are nothing if not neighborly. We'll get a better shot from up here. Samozřejmě, my jsme sousedská hlídka, my jsme opravdu sousedsky založený, sociálně prospěšní. A teďko se střelíme pár kojotů u cesty, protože kojoty nemá samozřejmě nikdo rád. Malý zasraný psovitý zmrdy. Tak jo. Paráda, už je vidím, už je vidím. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out and the rest should scatter. Aha, samozřejmě. On, off, and don't push your luck. Sing them in that hellfire! That should do it. Nicely done. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Polito Bay. I'll show you how to bag an elk. Why not? All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about. Dobrý, tak můžeme zavolat Cletusovi a on nás třeba příště vezme na 2-for-1. Pop, pop. OK, nevím, co to přesně mělo být, ale dobrý. Tak. Jo, to bylo asi, že jsme měli sestřelit dva kojoty za cenu jednoho, jasně, když tam stáli hezky u sebe. To by dávalo smysl. Nicméně, to by bylo, můžeme mu teda zavolat takhle z tomu, počkej, kolik to mám nábojů? Proč mám 5000 nábojů? What the fuck? Jak to vůbec jako unese, kurva? To je trošku kokotina, ne? No tak dobře, okej, dobře, no. Když to takhle je, tak to asi bude správně, ale ty vole, to, já kdybych bylo 500, tak to ještě pochopím, ale 5000 nábojů, to je něco, co si do kapes rozhodně neschováte. Ale okej, předpokládám, že v GTAčku je možný úplně všechno. No dobře, vrátíme se a počkej moment, půjdeme na hlavní misi pravděpodobně, protože jo, nám tady stejně nic jiného extra nezbývá. Chinese! Okej. To jsou zase, to je ten Magor, to je ten, se kterým jsme minule, jo, jak jsme mu představovali ten náš suprovej, methovej, pervitinovej biznis. Dobře, máme potřebovat auto, nejlepší by bylo asi to naše, i když ta bugina by taky postačila, ale kurva fix, tu jsme zaparkovali až někde tam vzadu, tam už se mi nechce jít. Takže spíš bude lepší, když... Tyve, ono to je daleko i k tomuhle autu, kurva, fakes, ale to je jedno, doběhneme tam tak jako tak. Nicméně, můžeme mu teda samozřejmě zavolat, já se podívám, co máme všechno za kontakty za Trevora. Možná bych si měl trošku lepší stavinu. O, co pak tu máme? Textovka? Ano, jistě, že bych měl dostat konečně tu platbu, to vím. A co se týče e-mailu, tak tu máme... Jo, bouchačky a ještě k tomu nějaký ty nové modifikace pro naše auta. OK. A co mě ale zajímá je list kontaktu, můžeme zavolat. Ano, wait, ten pro nás hledá Michaela, Ron, ten je jasný, Oscar, teď nevím, O'Neill, do prdele, to je jedno. A pak tady máme samozřejmě Changa Juniora, Chef, který vaří, náš pervitin, náš meth Cletus, který by nás mohl vzít na lov a to je asi tak všechno. OK. To je celkem obsáhlej list kontaktů na to, že jsme tady takhle ve Vidlákově, ale ono to dává smysl, tady se zná každý s každým, každý tady spí se svojí sestrou a jo. Tak, zajedeme teda na hlavní misi a rozjedeme ji. A myslím si, že to asi bude poslední, co dneska dáme, protože to tak nějak časově bude vycházet. Ještě uvidíme. Důležitý je, že si teda teďko prubneme, ono to asi tak bude vycházet, no. Švihneme tam tuhle tu misi za pro... Naše čínský samozřejmě obchodníky, který od nás budou skupovat náš produkt ve velkým, aspoň doufám, za předpokladu, že je znova nenarveme do iceboxu. Tak, takhle to je lepší. Huhu! Oh yeah. Co pak to tu máme? Remember to vibe? Oh, aha, jasně. Počkej, fuck me, Trevor. To si píše sám? Je to dost možný. Co pak tadyhle máme? Pants down, cock out. Hezký. No fatties. Jo, hodnotí 10 z 10 Burger Kingu. Tohle to má být ono.
Tohle to má být ono, to vypadá jako pěkný malý městečko, něco jako Battlefield Hardline, kde doufám, že tady nebude ta samá banda Magoru. O ne, samozřejmě, to je můj bar, kde jsme byli předtím. Teda ne můj bar, ale bar, kde jsme předtím měli naši obchodní schůzku, která nevyšla úplně nejlíp. You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace. You're damn right! Chang, spreadsheet. Let's head outside and talk terms. La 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 la! Quite in! Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. 坏家伙，坏死了！要不要我帮你放松一下？ Shut the fuck up! Our boss, Mr. Chang's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me, you're sorry. Who are you working with? Huh? Who? I'm not at liberty to say. Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Cause those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! Zasraný O'Neill bratrové. Bratři O'Neillovi nám kradou náš biznis. A Changové teďko s náma nechtějí spolupracovat. Tak tohle to ne. Tohle to kurva, tohle to nemůže projít, ne. Jak samozřejmě odstraníte konkurenci tak, aby si museli najmout vás? Jednoduše, postaráte se o to, abyste byli jediný, kdo se tady dá najmout. A to, dámy a pánové, na to jsme těžký, ale těžký specialisti, takže dojedeme na jejich rodinnou farmu a trošičku jim tam pokropíme. Tohle je vážně sranda. Za Trevora se mi opravdu líbí, že tohle to je... Že on je naprostý magor. Já jsem byl sice varovaný, že potom někde... O, do píči, pardon. Potom někde ke konci hry se změní na naprostýho magora, že potom už je na obtíž a podobně. Ale to si nechci vyspoilerovat, takže jakmile jsem čuchal spoiler, tak jsem nic dalšího nečetl. A necháme se samozřejmě překvapit, protože věřím, že je tady možná docela dost z vás, který ještě ten GTA příběh neviděli. My momentálně třeba jako já jsem ho prostě nehrál, teďko ho hraju poprvý, neviděl jsem ho nikde celý, takže si to aspoň nemám vyspoilerovaný a doufám, že to tak zůstane až do konce série. Tak, vy kundo mrdí, kde jsou ty zasraný incestní zmrdí? Tohle vypadá jako ono? Okej. Tak, farmička. Jo, my budeme zase odstřelovat ty kundy ksichty, vypadá to, že asi jo. Vypadá to, že no, musíme tady vylíst na vyvýšený místo, takže by asi se i nabízelo, že odstřelovačka bude ten správný biznis. I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. Right. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse. Tak, hoši, doufám, že jste rádi, že mě vidíte, vy zasraný mrtky. Dva za cenu jednoho, moc pěkný. Díváš se dalekohledem, kundo. Tak, to by šlo. Co pak tu ještě máme za zmrdy? Ještě jsem tady viděl někde další kundy. Oni se schovávají. A ne, tamhle jsou. Tohle s tobou dva za cenu jednoho, tak též. To by šlo.
Já jsem s tou střelovačkou vážně opravdový kurva fixu střelovačský virtuos. Tak jo, jdeme zpátky na karabinu a jdeme vyřídit to, co tady ještě z nich zbylo, jakože toho doufám moc nebude. Neměli by toho být moc. Zdravíčko hoši, jak pak se máme? Jo, mrtvý, kompletně na sračky, tak to má vypadat. Tak, tohle to bych mohl rozstřelit, aby jsme tady udělali trošičku plamený peklo, ale to nebude potřeba. Munice máme dost, takže tady někde musíme mít tu naší, tu jejich methovou labor... tady jsi ty kundo. Moment, on jich tady bude vevnitř ještě trošku víc, koukám, to je dobře, čím víc, tím větší zábava, samozřejmě, zdravíčko špekouni. Ty vole, tam jich je vážně hodně. Hledaj mě strážníci, to je super, že mě hledají stráže. Tak počkej, kudy se dostanu dovnitř, abych potřeboval nějaký dobrý vchod. Tak, kreténi, ježiš, počkej moment, tohleto jste si zvolili před Trevor Phillips Industries. Tohleto je lepší investice, říkáte, jo. Tyhle kreténi, který tady v Trenclích se nechají rozstřílet na malinkatý kousíčky. To je urážka. To je prostě a jednoduše, to není nic jiného než zasraná urážka. No nic, jdeme dovnitř. Zdravíčko, hoši. O, moment, my můžeme použít speciální abilitu, to by možná bylo docela dobrý. Oh yeah. Sice už je tady jenom... On už jich tady stejně moc není, takže to je celkem k ničemu, ale... Moment. Kde pak je ta zasraná laborka? Ona je někde dole, kde jsou dveře do sklepa. Výborně. Bingo. Tak, chlapci. Vaření skončilo, vaše vařící dny jsou u konce, takže teď už to tady jenom... výborně, jerrycan. Tak, teďko budeme muset udělat tady krásnou cestičku. Takhle hezký poschodek nahoru, ano. A dotáhneme ji až úplně ven a pak to samozřejmě zapálíme ve velkým stylu a budeme se dívat, jak svět bude v plamenech. No, možná ne svět, ale minimálně Philipsovic farma tady bude absolutně na sračku. Teda Philipsovic, O'Neillovic, mrdat na O'Neilly, co to je vůbec kurva za jméno O'Neill? Tak se jmenuje každý druhý píčus tady ve Vidlákově. Tak. Doufám, že jsem to nikde nepřerušil. Kam by šli, Trevore, jsou všichni mrtví, to tady vidíš, to jsme takhle přes něj. Výborně, přes ručičku zapálíme. Tak, hodně pěkný. Máme to hotovo. Tak, a teď je čas na mé mistrovský dílo. OK. A už se stačí jenom dívat. Cool frajeři se nedívají do explozí, samozřejmě. Tak jo, celá farma v plamenech, myslím si, že... Jo, asi jsme teďko, myslím si, že bratrům Chengům, teda panu Chengovi a Chengovi seniorovi jsme ukázali, kurva fix, že já jsem rozhodně někdo, kdo si zaslouží jejich peníze a do píči. Trošičku líp, protože jsem mnohem víc kompetentnější, teda pokud samozřejmě po mně nechtějí, abych tady řídil. Tak jo, už se stačí jenom dostat pryč od toho baráku, aby tady samozřejmě nebylo nějaký podezření na to, že největší magor je. Yeah. Tak, co jsme tady? Sakra, zase headshoty, kurva, ještě nějaká ta přesnost, no jistě, nezájem. Ale jako na druhou stranu jsem zase trefil ty dva za cenu jednoho aspoň, takže to bylo dobrý a navíc mě ani nespozoroval tam ten mamrt. No, tak jo, myslím, že to bychom pro dnešek měli. Doufám, že jste si užili tuhle tu trošku prodlouženější epizodu. Sorry, že jsem to nekomentoval pravděpodobně úplně tak moc, jak jsem chtěl, ale... Ono potom, když natáčíte nějakou delší dobu, tak už to prostě trošičku, jak bych to řekl, protýká skrz všechna ta akce a podobně, ale hej, GTAčko mluví tak trošku samo za sebe, takže aspoň si můžete vychutnávat tu krásnou grafiku a nepotřebujete na to moje stupidní keci, že ne? Zdravíčko. Oh, jak jsem tohle to mohl minout? Považuji se za šťastného člověka, zmrde. Nicméně tohle to bude opravdu všechno pro dnešek, samozřejmě. Zítra zase můžete očekávat další nabitou epizodu, klasicky zase půl hodinky. Omlouvám se za to, že jsem teda včera jednu epizodu vynechal, protože jsem toho měl trošičku víc, ale teďko se pokusím normálně zase jet každý den aspoň jednu epizodku. Takže tak, tohle to je jako taková, řekněme, delší sobotní náhrada. Takže díky moc za sledování. Vpravo nahoře máte GTA 5 playlist tlačítko. Ale, dobře, tak jo, tentokrát ne.
Vpravo nahoře máte GTA 5 playlist tlačítku, kde najdete všechny epizody od začátku až do konce dohranou celou kampaň, takže pokud vám něco uniklo nebo to chcete vidět všechno, tak tam to najdete hezky seřazený. Jinak v popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete GTA 5 a jiný další hry jak na konzole, tak na PC pořídit. A GTA 5 tam mají na PCčku i s amatérským českým překladem, což je jedinečná nabídka tady v České republice. A budou teď mít poslední zásilku, vlastně teď do České republiky přijede poslední zásilka GTA 5 v těch originálních Rockstar krabicích, které jsou fakt krásný. Takže to bych rozhodně doporučil, pokud chcete svoji kopii, tak to rezervujte co nejdřív, protože pak už nebude. Takže díky moc. Jinak ještě v popisku je facebooková stránka, akorát že teďko budu muset založit novou. Takže ta facebooková stránka, co je v popisku, tak to momentálně nefunguje a budu zakládat nějakou novou. Možná, že v popisku už bude ta nová. Já natočím samostatný video na kanál, nějaký vlog, kde budu vysvětlovat, co se stalo s tou starou a budeme muset hold udělat novou, kterou už si zabezpečím trošičku líp. Byl tam nějaký problém se mazáním účtu. Jinak ještě v popisku je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. Uvidíme se zase příště, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku drogovej biznisman a nazdar.